Čauky, vítejte u nového videa a tohle video jsou teda moje staré videa z roku, ani nevím kterého, a staré fotky, které jsem dělala, na kterých je nejčastěji Erika a Lucka a taky já, takže si užijte tohle video a počkejte si nakonec, kde uvidíte moji svatbu ze 7. třídy. Druhá. Dobrá si! Ona už je tam dobíhala. Tak já jsem to netočila. No dělej hám. Ejo. Miláčka, Jutinku a Eju. A sebe. Eju. Tati. Zpívá. Tati.
Dnešního videa všechno, děkuji vám, že jste se na tohle video se starými záběry a fotkami podívali. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, komentář, můžete napsat nějaký a uvidíme se u dalšího videa. Čauky!